start na Slovakia ringu. Jak se ti líbil nový okruh? Tak, je to nový okruh, tak jak říkáš, myslím si, že je moc pěkný, je stavěný trošku jakoby spíš pro motorky, je to takový užší zatáčkovitý, ale jinak jsou tam takové zatáčky, které jsou hodně rychlé, tam se jede jedna zatáčka na plný plyn, 5, skoro 6 až na konci, takže úplně zatáčka na srdce, pak se to tam vevnitř trošku zamotá, jako je to tam hodně takový zatáčkovitý, takže třeba 3 poloměry v jedné zatáčce, utahuje se víc a ještě víc, což je taky takový nezvyklý, brzdit se zatočeným autem ještě v zatáčce, to je taky taková rarita docela. No a 6 km dlouhý okruh je docela dost, nebo téměř 6 km dlouhý okruh, takže skvělý boje, myslím si, že dobrý okruh, pěkný zázemí, hezky postavený. Někdo říkal ale, že i pro ty moc rychlý auta je to skoro i nebezpečný, že se tam snad i skáče a že to může odskočit někam pryč. Je to tak, jsou tam takový, to jsem zapomněl říct, samozřejmě rychlé zatáčky, ale jsou tam asi tuším 3
nebo 4, nejsem si úplně jistý, přejezdy, obslužné komunikace, protože ten okruh je postavený na mokru a obslužní komunikace, které musí jít skrz celý okruh, nejsou pod úrovní tratě, ale jsou ve stejné úrovni a bohužel přes tu obslužnou komunikaci musí je trať, takže je to tak, že do jedné zatáčky po plné šestce člověk přijede na horizont, který je výškově, já nevím, řádově 10 metrů nad úrovní, ten skoro přeskočí a hned brzdí do další zatáčky pravé o 180 stupňů, jako je to super pro ty rychlé auta, předpokládám, že to může být nebezpečný, protože jako jestliže se tam jede nějakých 200 s oktávkou a ten horizont je poměrně jakoby ostrej, tak ty auta, co tam jedou 250, tam musí mít plný ruce práce, bych řekl. Ta oktávka se tam, bych řekl, i lehce vznese, jako malinko. Je vidět, že jsi nadšen a asi ti to i sedlo, protože jsi tam měl nějaké 6. místo? Nejsem si úplně jistý, ale myslím, že to bylo 5. a 7. a to je docela dobrý na to, že to byl vlastně první závod, nerozježděný. Měl jsem letos trošku problém se zdravím, měl jsem přetržený lítkový sval, takže na ten Slovakia Ring jsem přijel vlastně na první závod, když to všichni měli za sebou už Poznaň, Polsko. Já jsem tam začínal a myslím si, na začátek takový umístění bylo slušný. Tady v Brně to znáš, ale spíše otázkou, co příští sezóna, protože tady to končí. Jak říkáš, v Brně to znám a na Brno jsme se připravovali extra, protože samozřejmě člověk v tom Brně chce i uspět a bohužel loni, předloni, když to vypadalo vždycky všechno dobře, tak nás postihly nějaký smluvný události, ať už to byla převodovka nebo rozsypaná baterka na startu a tak dál. Takže Brno opravdu dobrý. No a co příští rok? Příští rok já bych rád jel samozřejmě, ale v dnešní ekonomicky takové nestabilní době, kdy já bych řekl, že celoevropská krize nás zasáhla před 2 rokama, ale v letošním roce nás zasáhla další krize, bych řekl, jakoby naše vládní krize. No a ono samozřejmě závodění je založené na penězích a na sponzorských penězích a vůbec na penězích takových a víš sám, že ty peníze letos je to čím dál horší, už i to mistrovství republiky ubývá na jezdcích, ubývá, bych řekl, na tom, že takový ty dražší auta, takový ty hodně lepší auta už nejezdí, stojí a jezdí spíš ty levnější auta, všichni jdou do toho úspornějšího stavu, no a jak to bude se mnou, je otázka, jako jet znamená jet dobře a to stojí peníze, jet jen tak se vozit s autem, který není nějaký stany, není moje krédo a to pak asi nemá smysl. Takže rád pojedu, ale je otázka peněz. Dneska je to ještě brzy na to říct, že jich bude dost na to, abych odjel celou sezónu tak, jak bych chtěl. Takže asi i zbytečná otázka, třeba na změnu techniky, jestli z Octavia Cupu nezamířit do nějaké divize 4 na něco úplně jiného. Není to zbytečná otázka, ptáš se dobře, určitě bych nešel do jiného závodění než je Octavia Cup, protože divize 4 je sice pěkný závody, pěkný aut, ale s velkýma rozdílama. Samozřejmě jsou tam auta, které jsou bezkonkurenční, ať už to jsou DTM, pak je tam spoustu kapových Porsche, které v různých variacích jsou taky hrozně rychlí. Je to vidět i na těch Bavorácích, kterých tam jede taky poměrně dost a už skoro těmto autům nestačí a jsou to taky náročné auta, takže přechod do nějaké divize znamená jít cenou hrozně moc nahoru, aby to byl úspěch a Octavia Cup je za relativně dostupný peníze, si myslím, pěkný závodění a závodní tak, že jednou můžeš být dole, jednou nahoře. Je to otázka štěstí, je to otázka nastavení auta, techniky a všeho a to si myslím, že je to pravý koření toho závodění.